Je 12 hodin a my jsme v centru Podgornice, teda si myslím, že jsme v centru Podgornice, což je hlavní město Černé Hory. A teda musím říct, že dneska to opravdu slušně pálí. A přijde nám, že tady nic moc není, ale uvidíme, jdeme něco najít. Měli jsme problém se vůbec dostat k něčemu, co vypadá jako centrum. Jdeme. Rozpadá se mi sandála pravá, to jsem si koupit novou. A je tu 38 stupňů. Tohle vypadá aspoň trošku jinak, trošku centrověji, i když furt si nejsme úplně jistý. Jsme v centru, nejsme v centru. To je nějaká svatba. Tak, první asi památka. Tady, nevíme, co to je. Prostě tady chodíme. Proč je všude napsáno, jakože vítejte ve Staré Varoši, takhle nasprejovaně? To už chodím asi po třetí. Kačpije mě vozím. Ministerstvo unutrašných poslova uprava policie. Co mi ukazuješ? Píky? Tam nedosáhnem. A tohle je místní strašně popularizovaný pivo. Všude ho dostanete. Nikšičko. Tohle město nám zachránilo prdel, když jsme potřebovali tankovat. Když jsme v noci do Černé Hory. To je jako úmrtní oznámení na stromě. My jsme se tady prohlídli památky a můžeme jít. Všechny možné akce a nic neděli, ale nic neděli. Neděli mají volno. Člověk se to jakoby vrátí o pár desítek let zpátky, ale přitom do toho jsou takové jako moderní prvky, jako velká plazma tady prostředka, nevím, co má jako si dělat tady, něco někoho nalákat. Já vám zase ukážu z toho náměstíčka. To je nějaká kombinace azbuky a normálně naší, že? Tady to ječko, normálně j. Ale jinak nahoře azbuka. To je magnolie. Bílá magnolie. Tamhle zde dokonce i nějaká svatba. Nějaká socha. To vypadá jak nějaká státní budova. To Evropská unie. Tu třetí nepoznávám, před náhoda. Mě zajímá, co tu lidi v neděli dělají. Myslím, že to totálně chcípnou pes. V hlavním městě, v neděli. Chápu, že je zavříno, ale... Jakože tady skoro člověk nepotká někoho. Tady mají pušky na životní velikosti. Asi chce high five. Poprvé jsme navštívili pekárnu a pořídili jsme... Sakra, je to proti sluníčku, ale nevadí. Co, s masem? Něco mi to připomíná, mamičo. To je takové listové těsto plněné masovou směsí. Vypadá to strašně masně. Což mi to připomíná nějaký ruský jídlo, nevím jaký. U nás jsou spadaný hrušky, tady jsou spadaný píky. Vyrazili jsme do kláštera Ostrok. Cestou tady lidi nechají ponožky. Z nějakého důvodu. Tady taky? Vidíte to? Nechápu. To už musí mít nějaký důvod. To už je podezřelý. Po celkem slušném výšlapu, hlavně v těch 38čkách, jsme tady. To je klášter tedy. Tady je hromada dek a tady se různě polehávají lidi. To jsou jako lidi, co potřebují pomoc, nebo co to přesně má být. Tady přebírají ty deky. A tady už jde plno voz. Táta už dostal žehadlo. A tamhle jsou teda nějaký výhledy. A tamhle by se dalo asi i jít. Ale to dostupný, my jsme včera utráceli strašně moc a navíc nemáme už čas. My jsme se tady přišli jenom tak jako podívat, otočit, takže jenom takhle zatím, no. To se jen tak nevidí tolik křesťansky zaměřeného nebo vlastně pravoslavně zaměřeného čtiva. A to je tady jenom takhle v koutku natáčím, je to tady celá knihovna. Tak nakonec se tam snělo i bez stupního, ale my jsme se tam s taťkou nechtěli úplně moc promenádovat, protože bylo poznat, že to je pro věřící, pro pravoslavně věřící. A já sice jsem pravoslavně křtěná, ale jako absolutně to nepraktikuju a nevěřím, takže mi to přišlo prostě nevhodný tam jakkoliv chodit a my s těma lidma, co se prostě modlili a u každý zítky něco provozovali a zapalovali svíčky a podobně. Nevím, proč to je tam na straně. Každopádně mamka šla ještě tady něco pořídit babče,
protože babička přece jenom ještě furt pravoslavná je. A tady to taky jako vhodný místo, kde by mohla nějaký suvenýr odsud pořídit. Takže čekáme na výhničce. A zase už půjdeme, jako není zase tady toho tolik co k vidění, pokud není opravdu člověk věřící. Tady jsme v Kotoru, i když tady nejsme teda ubytovaný pro dnešek, ale projíždíme. A pázají zajímavě hradby a nahoře nějaká věžka. Tuším přesně co, ale rozhodně to vypadá jako město. Proti všemu, co jsme s ním projížděli. Stříkají. Tam bych nechtěla úplně jít po těch hradbách nahoru v tomhle teplu. Turistické město, no. Nějaké letiště. Příště letadlem jsem. Nová zajímavá zkušenost. Dorazili jsme na apartment, jmenuje se tady apartment Adžiš, je to někde u Kotorského teda zálivu, ale věc se má tak, že my jsme hledali ten apartman a nechtěli jsme úplně startovat roaming, takže jsme nechtěli volat majiteli. Ale dohledali jsme podle obrázku a podle sousedů, kde ten apartman je, zaťukali jsme na hlavní vchod, co jsem si myslela, že je hlavní vchod, a otevřela nám teda naštěstí nějaká paní Ruska, se kterou jsem se tak nějak jako domluvila, a zjistila jsem, že teda to není majitelka, ale že mám jít prostě jakoby okolo a nahoru a že tam bude ten majitel. No, když jsem šla okolo, tak mě zastavil nějaký pán, nějaký Turek, jo, já jsem si říkala, tak to je asi majitel, a začala tam na mě něco jako mlít, ale jako v jazyce absolutně, že jsem jakoby nechápala, což mi bylo v prvé řadě divný. Já jsem mu ukázala rezervaci s Booking.com a on jako nejdřív tak jako čuměl a první, co viděl, byla částka, že v eurech. Takže to je to prostě, tomu nějak jako asi cvaklo. A potom začalo jako, že jemu to tady patří a že tady tu částku, kolik zaplatíme za tady to. Teď mi to bylo prostě divný, že mu furt se snažím říkat, že máme tady jako rezervaci a že tady jako kde máme ten pokoj a prostě jestli on je majitel a on jo, jako že tohle z tomu patří a podobně. Tak si říkám, to je nějaký fakt divný, že kdyby to byl člověk, co na Bookingu, tak aspoň základy té angličtiny musí ovládat nebo nějakým způsobem se domluvit. Musel by vědět ve chvíli, kdy jsem mu to ukázala, že my jsme ty, co mají tady rezervaci. Takže jsem se šla ještě jednou vrátit a zeptat té Rusky a tam řekla, že ne, to je nějaký ožralej Turek tady, který prostě se z nás snažil dostat prachy a bydlí vedle v apartmánu, že jo. Takže naštěstí teda jsme mu nic nedali, bylo mi to divný celý, takže jsem hold aktivovala roaming, zavolala jsem majiteli, ten říká, že je na cestě, takže za půl hodiny tady snad bude a snad nám ten Turek nerozmlátí auto, protože vedle je sekera. Teďka tam chodí kolem a vypadá velmi naštvaně, že přišel o svých 50 éček, tak snad se nic nestane, no. Ještě teda narychlo noční koupání tady v zálivu. Co přemýšlím, co lidi na tom moře mají. Jako jo, není to úplně ledový, není to úplně teplý, taky si nemyslím, že kamínková pláž je úplně top. Sice to dobrý, člověk nemá všude, ale zase se potom docela bolí procházet. A hlavně, když se loknete té vody, tak je to pěkně hnusný. Ale takhle, když už tady není hlava na hlavě, všichni už skoro odešli, tak je to prima. Tak. A jste taky v moři. Už i zapadá slunko.